Ahoj, tady Želvík a zdravím vás u dalšího tutoru ze hry Keeptalk Nobody Explodes. Dneska se podíváme na nidy modul jménem HTTP Response. Já už jsem bohužel jedno na video nahrál, ale místo F5 jsem zmačkal hotkey, který mi ukončil recording, takže musím nahrávat znovu. Proto taky vidíte ty poznámky, ale k ním se vrátím, takže zatím si jich nevšímejte. HTTP Response vypadá takhle, máme zde nějaký display, číslice 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, plus samozřejmě to NIDI modul, takže nějaký časovač. Aktivuje se buď po nějaké době sám, anebo když vyřešíte první modul. Co na něho potřebujeme, tak je prakticky akorát baterky a serové číslo, za chvilku si ukážeme proč. Zatím si to vezmeme, máme dvě ve dvou, stačí vědět, že jsou dvě baterky. A serové číslo je Charlie 23 Quebec Sierra 8. Tak, jak to vypadá? Na displeji se vždycky objeví nějaká zkratka nějakého příkazu. Nebo příkazu, no. Nějaké odpovědi. A my máme napsat jako její kód. To znamená, například by se tam objevilo CRTD, co znamená created, tak my dáme 201. Kód je vždycky trojciferný, v případě, že by byl méněciferný, tak tam dáváme leading zeros, to znamená, bylo by to třeba ne 12, ale 012. A máme dvě tabulky, jedna je pro takzvaný remote status, to znamená pro vzdálený status. Tam zadáváme vždycky přímo to, co je v té tabulce. A pak máme local status. Pro local status, znamená lokální, přidáváme ještě k té odpovědi, která je zde v tabulce, číslo, nebo pardon, číslo, no součin počtu baterek a součtu všech číslic v sériovém čísle. Takže, teď vidíme, máme tady UNS. V případě UNS, to je unscrew, používám Ctrl F, 802. Ale je to local status, takže to nebude 802, ale musíme teda ještě spočítat tady tohle. Takže jdeme na to. Součet tady toho je 2 plus 3 plus 8, to je 11, 13, takže dostávám 13, krát počet baterek je 2, takže 26. 26 mám přičíst k tomuhle, takže to bude 828. Jakmile to vyřeším, vidíte, začne to dingat v posledních 5 sekundách klasicky, a jakmile, nebo no klasicky, v tomto modulu ano, vás to upozorní, a pokud je to správně, tak se na chvilku odezní. Taková nevýhoda tohoto modulu, má asi dvě hlavní nevýhody, proč ho jako nechcete úplně na bomby jako NIDI modul. Jedna je, že se aktivuje velmi často, takže jsem teď překvapený, že už není aktivní, to je jedna nevýhoda. Druhá nevýhoda, že potřebujete experta, jo, jako ne úplně každý diffuser si pamatuje všechny tady tohle z té tabulky, plus ještě, že by si spočítal to číslo sám a pamatoval si ho, úplně to není jako pravděpodobné. Takže je tady potřeba hodně spolupráce s expertem, který musí pořád jako nějak tam na to reagovat a není to úplně příjemné. Tak vidíte, že teď mám 805 a je to lokální status, je v té druhé tabulce, to znamená přičítám 26, takže tady bude jednička, tady trojka, mám 831, kdybych dal něco špatně, 8, 3, 2, dostanu strike a resetne se input, teď kdybych dal 8, 3, 1, tak se to vyřeší. Já schválně nechám ukázat, když vyprší čas, nechám tam jenom 8, 3, teď kdybych rychle dal nulu, tak mi to klikne nulu a vidíte, dostal jsem strike další, za to, že vypršel čas. To znamená, pokud strajknete na tomto modulu, třeba tak, že máte jednu sekundu před koncem a rychle tam chcete něco napsat, je lepší to radši, když nevíte, tak nechat vypršet a dostat jeden strike, než tam napsat něco špatně a dostat dva strajky, protože špatná odpověď neresetuje tento modul. Tak, máme tady upper. Upper je 903, 903 plus 26 vypadá jako 929. Já zde dám 922 schválně, aby dostal strike a vidíte, že teď se resetne input a 929 to vyřeší. Tak jo, to je k tomuto. Já bych se podíval teda ještě na další bombu, aby jsme měli trošku jiný local status a pak vysvětlím, co by se stalo, kdyby jsme přetekli 999. Tak třeba se to stane u další bomby. Mně se to právě v minulém tutoriálu stalo, který se bohužel nenahrál, takže pokusím se to tady udělat, ale vypadá to, že se to nepodaří. Tak to je škoda. Tak, první, co si beru, tak naše sériové číslo počty baterek samozřejmě. Vidím, že máme 3 ve dvou, hlavně, že jsou 3 a sériové číslo je Alfa 65 Foxtrot Lima 3. Samozřejmě nás zajímají jenom ty číslice, takže jsem to udělal takhle malým. 6 plus 5 plus 3, to je 14, krát 3, protože 3 baterky, je 42. K lokálním statusům budeme přičítat 42. Vidíte, že největší hodnota je 906, takže by největší číslo, které můžeme zadat, je 908.
pardon, 948, což je pořád trojciferné číslo, takže tady je to v pořádku a nemusíme se o nic starat. V případě, který jsem měl předtím, tak se mi ale stalo, že jsem měl plus 110, myslím, že jsem měl 5 baterek a součet mě vyšel 22, takže jako docela gigant. Je to opravdu velice vzácný případ, proto jsem taky byl tak rád, že se mi to podařilo a o to méně rád, že se mi to nenahralo. Takže, abyste nebyli o to ošizení, tak log přikládám i jako tady z této předchozí bomby, přikládám v popisku a bude přímo otevřený ten HTTP response, který měl plus 110, kde jsme ho vlastně zadali. A stala se nám přesně tahle situace, měli jsme se odpovědět na upper, což je tady, ten má 903, 903 plus 110 mě dalo 1013. Tak co s tím? Pokud je to přes 999, tak pozor, není to taková ta klasika, prostě dejte last 3 significant digits, ale máme odečíst 999. Což technicky znamená, že vezmete ty poslední 3 significant digits a přičtete jedničku. Takže máme 0,13, přičtu jedničku na 0,14. A 0,14 byla správná odpověď. Takže opravdu pozor, u 903 0,14, pokud to přeteklo, a je to minus 999, ne minus 1000. Tak a teď se pojďme teda soustředit na to, co máme tady. Takže před námi se objevilo unscrew, tady 802. 802 plus 42 je 844, takže jdeme vyřešit 844, hotovo. Ještě jsme neměli žádný remote status, co si tak vzpomínám. V případě, kdyby to byl remote status, nic nepřičítáte, je to v tabulce. Tak já zkusím vyřešit tady 14, to znamená no. A crtd, že by ne. A jo, výborně. To je 201 created, to je remote status, to znamená zadávám 201 bez jakéhokoliv přičítání. 201 je vyřešeno. Tak jo. Tak, pardon. Takže já vám tady tímto asi děkuju za pozornost. Samozřejmě jde prakticky se postarat, když tady vidíte, že je to zobrazené. Tohle no, tak jakmile to vyřešíte, tak potom už prakticky nejde na tom strajknout nijak. Vyřešit to samo a je konec. Takže vám děkuji za pozornost a uvidíme se u dalšího tutoriálu. Tohle byl Želvík, mějte se moc hezky. Ahoj.